další krásný obrák. Tak Michale, jaká bude bitva ze soupeři? No, bitva v týbě nebe, proč se mi jako ne, a myslím si, že to počasí nám ještě dá. Těšili jsme se i na tři vozy Peugeot 205 GTI, bohužel jsou tu jen dva. Thank you.
Páté místo celkově, druhé místo v kategorii E3. Krásný výsledek. Takže třída E3 jedna z těch, které byly výtečně obsazeny a kde se rozdávají poháry za druhé a třetí místa třídě. V tomto boji Michal Pokorný s Ivo Vybíralem. No, co rozhodlo. Hlavně bych chtěl poděkovat tady lidem, co mají sjezdovku, že ji perfektně udržel, protože to byly dlouhý na brzdě a celou jsme ji sjeli dolů a nic jsme neurazili, takže o to jsme rádi, že bych chtěl poděkovat tímto. Co rozhodlo? No, rozhodlo, že před náma stejný výsměr efekt, takže díky tomu jsme druzí. To byl Michal Pokorný a Ivo Vybíral s číslem 211. Za dva okamžiků přijede na rampu, na boku má to.